dámy a pánové. Děkuji. Určitě jste zaznamenali, že máme ohromnou mediální aféru kvůli výrokům prezidenta, kdy na dotaz, jak se zbavit Sobotky na postup předsedy vlády, řekl, že jsou dvě možnosti. Jedna volby a druhá Kalašnikovem. Pro dámy to je samopal. Prosím vás, ta aféra samozřejmě médií nabobtnala, teď se politici tam tím zaobírají. Pan Sobotka říká, že to vyděsilo celou jeho rodinu a tak dále. Já bych to tak dramaticky neviděl, to je prostě humor Miloše Zemana. Většina věcí, které Miloš Zeman dělá, je humor. Ale nejen každý Čech ho nechápe, často celý svět ho nechápe, ale je to humor. A nedá se to brát vážně. Na druhou stranu, jako prezident musí s těma výrokama i s humorem být opatrný, ale tak si to zkuste představit. Řekl by to Masaryk? No neřekl. Už protože Kalašnikov v té době ani nebyl. A z těch záznamů, co panu Masarykovi máme, nevyplývá, že by měl podobný smysl pro humor nebo podobný způsob státnického vyjadřování. Beneš? Neřekl. Určitě ne svým založením bytostně někdo jiný. Gottwald? Ten to nejen řekl, ten jej použil. Zápotocký? To samý, co Gottwald. Husák? No Husák by to zkusil jinak, ale určitě by to neřekl, ale Kalašnikov by možná použil. Václav Havel? No, Kalašnikov hledá jako divadelní rekvizitu. Václav Klaus? Ten by řekl, že má lepší přátelé, než je Kalašnikov. Čili můžeme to uzavřít. Miloš Zeman je takový Gottwald dvojka.